Vítejte u další epizody podcastu Switch a dneska tady mám speciální hosty. Je to pár, muž a žena a je to Soňa Machňáková a Michal Gálík, a.k.a. Mikey. Vítejte u nás. Čau, díky za pozvání. Díky vám za pozvání. Těšili jste se k nám? Velmi, už jsme dlouhou dobu doladěvali termín, takže už jsme se nevěděli dočkat a jsme zvedaví, co jsi si na nás připravil. OK. My vlastně dneska se potkáváme o něco dřív, než standardně ty rozhovory natáčíme. Co vy a takhle vlastně jako raní, ono to není úplně jako raní stávání, ale před vaší jako nějakou činností, před nějakou vaší prací, ke který se určitě dostaneme, tak máte ještě takovouhle aktivitu, tak byli jste nějak třeba jako ráno připravenější, že jste vstali bez budíků? Nebo jste zaspali? Tak vstávání bez budíku neexistuje pro nás teda. My si dáváme budíky jako na dřív na ráno, pro někoho dřív, pro někoho později. A já teda posouvám budíky, já jsem expert na posouvání budíků, Mikey většinou vstane a já jsem schopna posunout budík aj 10x. OK. Než se vrhneme do toho povídání s vámi, tak můžete vidět, že tady před námi je skateová deska a kolečka. Jedná se o kolečka Happy Wheels. Říkám to správně, Mikey? Jo, je to Happy Wheel Supply. Tak, a zároveň tady máme i desku, což je promodel Mikeyho u FSC. A o tyhle dvě věci budeme dneska soutěžit. A abyste tyhle dvě věci mohli vyhrát, tak doporučujeme zase sledovat celý rozhovor, jak tady tu hlavní část, tak samozřejmě bonusovou část na herohero.co/podcast/switch. Tam se potom dozvíte samozřejmě soutěžní otázku a když budete mít štěstí, tak třeba i vyhrajeme. Tak co, můžeme se na to vrhnout? Pojďme na to. Byli jste někdy takhle už spolu na nějakém rozhovoru, že byste tam byli oba dva? Protože každý za sebe už jste v nějakém podcastu byli. Takže tohle je vaše premiéra. Premiéra, je to tak. OK. My standardně teďka u těch rozhovorů, nebo standardně, ale ve většině případů, než abych já toho člověka nějak představoval, tak to většinou nechávám na něm, ale tady to uděláme trošku jinak, aby to bylo zajímavější. Každý z vás představí toho druhého, aby lidi, kteří se na to teďka dívají nebo to poslouchají, protože samozřejmě jsme už i na Spotify, tak aby věděli, kdo tady dneska s námi je. A nechám na vás, kdo začne. Tak Mikey, pod na to. Dobře, tak já představím Soničku. Takže Sonička je v prvním případě je úžasný člověk jako partner do života, protože když tě někdo dokáže vytáhnout ze své komfortní zóny každý den, tak je to, víš, jako potřebuješ to. A já jsem zrovna ten člověk, který to potřebuje. Takže to je pro mě obrovský bonus do mýho života. Ale potom jako profesně Sonička je moderátorka, vlastně jako profesionální moderátorka, co vysílá v Očku, dělá mixér, dělá O Black Talk, je to vlastně její vlastní jako koncept, který vlastně stvořila tam s tím týmem. S raperama a různýma jako umělcema dělá jako takový hloubkový rozhovory a to jí moc baví teda. A ještě dělá teďka nově, dělá eventy. Takže pokud byste chtěli na svůj event, ať už je to jakýkoliv jako super moderátorku, tak Senička je určitě pro vás. A no, takhle bych ji asi představil. OK, a jak ty bys představila Mikeyho lidem? Takže Mikey je za mě v prvé radě velmi vtipný člověk, že dokáže ma každý den brutálně rozosmět. A co se týká toho pracovného života, tak je úplný odborník na marketing, ještě blíže na brand marketing. A je navoňaný Red Bullom, ako sa hovorí. A teraz aktuálne si hľadá prácu, čo ešte určite preberieme. A popri tom je profi skejťák. Na tom aj zbalil vlastne. Na tie skejtové skills. Pretože skejťaci sa mi vždycky páčili. A myslím si, že ostatné už nechám tuto, nech vyplyne z rozhovoru. OK, já vám děkuju. Všechno, co jste vlastně takhle jako řekli, tak jste mi právě trošičku už jako naběhli na ty věci, o kterých se tady budeme bavit, ať už z pohledu vlastně práce nebo částečně i toho skateboardingu. A možná právě tím skateboardingem bych začal, protože přeci jenom podcast Switch je z velké části o skateboardingu nebo o lidech, kteří se kolem skateboardingu motají. Což jste samozřejmě i vy. A u tebe, Mikey, je to takový jako víc znatelný, protože přeci jenom právě jsi skejťák, máš vlastní skate, jsi profi skejťák, ale nebudeme se tady bavit úplně o nějakých právě jako začátcích a toho, co vlastně, co se týče skateboardingu jako takovýho
u tebe z pohledu, já nevím, první sponzoři, co tě nejvíc baví skateovat a tak dále, protože už jsi byl takhle vlastně ve skate shopu, takže vy, kteří byste se tohleto o Mikem chtěli dozvědět víc, trošku z té historie a tak dále, tak doporučujem právě kouknout na podcast s Mikem na skate shopu. A právě zase, ale kdybychom se jenom bavili o tom skateboardingu, tak nemyslím si, že by teda Soňa nebyla v obraze, ale asi by to bylo takový potom, že bychom se tady bavili hlavně my dva spolu a Soňa by spíš jako koukala, přitakávala. Jako je to možný, ale Soňička zná třeba i skateový triky, umí poznat nějaký a ona sama umí olí, fakey show it, frontside olí, takže jako není úplnej noob. Právě to říká, že by asi jako jenom neseděla a nekoukala, ale bylo by to takový asi jako jednostranný. Pro mě obecně mám tady poprvé takhle jako pár a je to pro mě taková premiéra. Zároveň tím, že Soňa je i profi moderátorka, tak jsem z toho trošku takový jako nervózní. Ale děti to zatím super šindy, chválím. A děkuji, tak se trošku uvolním. Ale co se týče toho skateboardingu, tak mě by právě zajímalo, právě možná u tebe, Soni, jak dlouho, nebo co tě vlastně k tomu prostředí toho skateboardingu nějakým způsobem táhlo? A jaká potom tam byla právě návaznost na Mikeyho? Mm-hmm. Tak mě se už vlastně od puberty, odkedy se mi začali nějak páčit víc chlapci, tak mě se páčili iba skejťáci. A vtedy jsem si kupovala nějaký časak a já nevím, či to byl Boardstar. Byl Boardstar časak? Ne, byl Board. Boardmag. Tak tyto jsem mala a já jsem si vylepovala ty plagáty vlastně těch skejťáků, jsem si vystrihovala z toho časaku a lepila jsem si to doma po stěnách. Takže už od těch 14 jsem tak tomu zhlížela, že to bylo něco, co se mi páčilo. A vlastně všetci moji aj ex, aj taky ty krátké vzťahy boli skejťáci, takže já jsem prostě vždycky byla v té skejtové komunitě. No a Mikey ma nabalil teda aj na jiné věci, nebyl to iba ten skateboarding, ale byla to určitě láska na první pohled s Mikeym. OK. A Mikey tady vlastně zmiňoval, že jednak znáš triky, ale některé i triky umíš, protože sem tam se i projedeš. Tak ale kde vlastně byla ta jako chuť, teď to možná řeknu jako blbě, nebejt jenom ta holka toho skejťáka, ale vlastně, že i umíš skejtovat, nebo prostě uděláš showit, uděláš olíčko. Co tě k tomu vlastně jako motivovalo? Ako vravím, ako som čekovala tie časáky a tak, tak sa mi to všetko strašne páčilo, takže som si popýtala na Vianoce skateboard a dostala som, myslím, že od detka vtedy nejak 14, taký ten z Lidlu, taký ten úplne základný, takže som sa na tom snažila naučiť olíčko, čo mi teda vôbec nešlo, ale chodila som s kamošmi aj vonku. A vlastně iba na cestu hlavnou jsme chodili jazdit a snažila jsem se něco naučit a vlastně se to prelomilo, až keď jsem se nasťahovala do Prahy a začala jsem chodit do skateparků, tak potom jsem se naučila vlastně olíčko, fakey show it. A potom jsem ještě měla také období, že mě to fakt bavilo a chodila jsem pravidelně do těch skateparků a snažila jsem se to nějak skillovat, ale nějak progres jsem neviděla, takže jsem si povedala, že to asi není něco, v čom budem někdy dobrá a teraz jsem vo fázi, kedy mám vlastně klasickou dosku, ale kruizrové kolečka a občas s Mikeym ideme sa někde previesť alebo ideme do Barcelony, kde pojazdíme do Berlína, takže skôr mám rada iba taký pojazd po meste. Ok, takže už si jen tak spíš jako kruizříš. Presne. No a právě teda, když ty si nějak Soňu začal poznávat a zjistil si, že i takhle skateuje, tak jak to na tebe působilo? To je hrozně zvláštní otázka. Já vlastně jsem upřímně jsem nikdy nebyl úplně fanoušek ženského skateboardingu. Já to klidně řeknu, jakože prostě jsem úplně nebyl. Ale to se, takhle abych to dokončil, tak to se teďka jako posledních letech mění. Jako když se jedou Street League a tak, tak už koukám na holky, protože se to fakt změnilo a dá se na to koukat, je to super. Ale mě třeba jako strašně bolí, když ženský padají na skateu a mě se na to blbě kouká. A nechci na to koukat hlavně jako u holky, která mě zajímá, že jo. Takže z začátku to bylo takový, že to pro mě úplně nebylo důležitý, jestli jako umí jako jezdit na skate, jestli mu umí olí nebo ne, tak mi to bylo docela jako, že jsem si řekl wow, jakože vím, kolik času a námahy je potřeba k tomu se vůbec jako olíčko naučit, takže jako jo, jako zaslouží si respekt podle mě, jako každý člověk, co dá ten čas tomu, že se naučí olí a pak prostě cokoliv dalšího. Protože všichni víme, že to prostě není úplně hned, aby ten člověk dostal ten kontrol, aby se mohl svést prostě po menším downhillu a tak, že to není jako hned, že to potřebuješ trošku.
No takže když jsme se jako takhle seznámili a viděl jsem, že jezdí, tak určitě u mě měla nějaký respekt, ale až potom později jsme vlastně jako zjistili, že třeba spolu, když jedeme na výlet a vezmeme si skate, tak je to super. Je jako ten cruising a tak, je to fajn, je to jako skateový date, jako zní to trochu jako vtipně, ale je to, má to svoje kouzlo teda. Ale já ještě musím doplnit, že aj tak to není něco, čemu by Majky úplně holdoval, že on to nemá moc rád chodit se mnou takto cruisit někde. On vždycky vraví, že ho to moc nebaví, že on jde radši s chalami jako fakt jako, že skateovat na street alebo do toho skateparku, ale občas to pretrpí a dá si se mnou ten jeden okruh v tej stromovke alebo tak, ale není to něco, čo by si extra užíval. OK, a ty máš taky nějaký cruiser? Svůj? No, nemám. To je asi ten problém. Možná proto, jo, protože ví, že bude za tebou pušovat. To jsme přesně na to kápli. No. Vlastně ten cruiser je vlastně tvůj a já jezdím na normální skateu, že si chci jej rovnou zaskejtovat a tahat prostě, víš co, jako někdy tahám i její skate, když už je pro ní těžký, takže jako tahat 3 skatey potom, to už bylo celá extrém. Dobrá. Ty jsi vlastně tady zmínila, že to skateování jako nebyla jediná věc, na kterou tě Mikey utáhnul, a zároveň v tom představení si říkala, že Mikey je navoněný Red Bullem. To je strašný to. Ale to zní strašně. Lebo jemu to včera někdo povedal, keď se hlásil někdy do nějaké práce, tak volal s HRistkou. A ta ti to povedala. Tam mi to zrovna řekla do telefonu jako něco takového. No. A to je navoněný Red Bull. Proto jsem to vytěhala, ale mi to přišlo vtipné. Tak je jako interní joke teďka, co tak říkáme. No. Okay. Ale u vás u obou ten Red Bull je takový vlastně nějaký jako pojítko, protože oba dva máte nějakou minulost s Red Bullem spojenou. Když byste každý teda jenom řekli nějakou zkrácenou verzi toho, jak jste se vlastně do toho Red Bullu dostali a co jste tam dělali, protože teďka, a Sonja to i říkala, už v Red Bullu nejsi, jsi teďka ve fázi hledání, tak každý, když byste jenom řekli lidem, co vy jste vlastně v Red Bullu dělali a jak dlouho jste tam byli? Tak já začnu, lebo ta moja éra byla kratší. A takže já jsem tam nastupila, já nevím, čo to bylo za rok 2017 možno, a jako Winxka, takže jsem jazdila na tom Mini Cooperi s plechovkou na streche a rozdávala jsem plechovky a vymýšľala různé ataky a jazdili jsme po celé České a Slovenské republike, hlavně České, ale dost jsem chodila i na Slovensko. A takže byla to super éra a byla jsem tam vlastně 2 roky. A potom, ako jsem skončila, tak jsem se dala na moderovaně. A ty, Majky? Já jsem začal... Jo, taky možná tak 2016, možná tak nějak, já jsem jako stejně jak Sonička jsem začal vlastně v týmu, kde nabírali studenty, to znamená, že to byl jako part-time job, ta moje pozice se jmenovala student brand manager a normálně jsem se tam dostal přes výběrko. Tam je vlastně taková halus, že já jsem se o té práci dozvěděl docela náhodou. Já jsem hledal stáž do zahraničí, když jsem byl student, a hledal jsem takový ty stáže, jako třeba co se hodí na Erasmus nebo tak, protože jsem je jako párkrát vyjel. A našel jsem tam jako práci pro Red Bull v Miláně, myslím, nebo někde v Itálii. A tak jsem si tam jako zatrhl, jako jo, chci hrozně tenhle job, jako na 2 měsíce, a oni mi hnedka poslali jako zpátky, že rejected, jako fakt ne, to neberem. A já jsem si tam zatrhl, že chci dostávat furt nějaký nabídky. A mezi tím jsem odjel do Portugalska na stáž, že jsem si našel nějakou jinou práci. Přijel jsem zpátky a pár měsíců na to mi vlastně přišel jako e-mail, nový pozice pro studenty u Red Bullu a bylo tam prostě nová pozice v New Yorku, v Londýně, v Berlíně a pak v Brně. Tak já jsem studoval v Brně v té době, tak jsem si řekl, tak to zkusím a dostal jsem se tam vlastně jako takhle přes výběrko normálně při studiu. Tohle jsem dělal 3 roky v Brně, pak jsem se přesunul na 2 roky na kancel, kde jsme dělali další projekty a teďka poslední 2 roky jsem strávil vlastně na centrále v Rakousku, kde jsme dělali globální projekty. A to vlastně takhle dalo 7 let. Takhle no, u Red Bullu. A my jsme se vlastně seznámili. To jsem se právě zeptat, jestli už vlastně, když oba dva tam byli, protože jsi tam byla teda kratší dobu, tak jestli právě, to mám dobře zapamatovaný, že v době, kdy jste oba dva byli v Red Bullu, tak jste se vlastně seznámili. Jo, přesně. My jsme se seznámili, já nevím, jak dlouho jsem tam byl, já 2 roky, Senička možná rok. A seznámili jsme se, protože my jsme vlastně pracovali ve stejném týmu. Tak jsme prostě jako na sebe museli nějak narazit. A začátku jsme si se nevšímali. No, já jsem jako věděla, že tam je nějaký skejťák, takže jako to jsem mala trošku merku. Ten radar úplně... Přesně tak nějak to bylo. A potom jsme se viděli na jedné akci a z mojej strany to byla láska na první pohled. Majky mu to trošku trvalo. Kým to k němu došlo, ale nakonec to klaplo, no. OK. A
Ani jeden teda v tuhle chvíli už v Red Bullu nejste. Ale když byste teďka za sebe mohli říct jednu věc, která, co se týče Red Bullu, tak je prostě super a jste rádi, že jste tam byli, tak co by to jako za vás za každýho bylo? Začni, Mikey. Tak, třeba někdo, víš co, někdo přemýšlí, je taky třeba student. Jasně. A teďka jako přemýšlí, že by mohl takhle něco dělat, nebo chtěl, a ten Red Bull třeba má rád jako brand, tak čím byste ho třeba jako podpořili, hele, když tam půjdeš, tak si z toho odneseš tohleto? To je hodně velká otázka, no. Záleží, každý tu zkušenost má určitě trošku jinou. Za mě by to byly určitě ty poslední dva roky, když bych měl jako vypíchnout, co bych si jako s tam otáhl. A to bylo, že pracovat jako v Rakousku, vyzkoušet si to být na té centrále, koukat na ty různý trhy, jak pracují oni. A tak asi bych vypíchl takový to jako pracovat, umět pracovat na velkých projektech prostě, nebo mít šanci pracovat na velkých projektech. Když člověk reprezentuje Red Bull, a je to jedno, jestli je obchodák, komunikuje třeba s barama, nebo komunikuje s eventama, nebo s partnerama a tak dál, tak ty lidi prostě na to slyší, protože ten brand je silnej. A ty pokud chceš sehnat partnera na svůj event, který se jmenuje Red Bull něco, tak ty lidi prostě si řeknou, tyjo, to je skvělý. My jsme aktivovali třeba nějaký projekty, dejme tomu třeba Futureport Prague na výstavišti v Holešovicích, taky inovační prostě projekt. A my se tam hledali nějaký partnery, který by nám podpořili takový projekt, se jmenuje Red Bull Mind Gamers, taká unikovka, ve zkratce. A dokonce třeba ten festival Futureport Prague zaplatili nám, že tam budem. Takže, a to se ti nestane, když děláš jako v malý firmě, to se ti stane, když děláš u Red Bull. Takže je to, ten brand je tak silný, tak pozitivně vnímaný tou společností, že ty lidi jsou ochotní vůbec platit za tvoji přítomnost. A to si myslím, že kdokoliv má šanci si vyzkoušet, tak to je radost jako pracovat pro takovou značku. Jenom když bys tady jenom lidem, protože v tom rozhovoru na Skate Shopu to vlastně zaznělo, ale v bonusové nebo v té jako části, která je placená, tady se to lidi dozví v té veřejné části, jenom v tom Red Bullu teda ty jsi měl na starost ty projekty zaměřené na mladou generaci. Je to tak? Je to tak. Vlastně generace Z, pro Red Bull je to v tuto chvíli, nebo vždycky to bylo, 18+. OK, takže za tebe to, co si z toho člověk jako odnese, takže pak, když máš v CVčku, že jsi byl v Red Bullu, tak to může dopomoci dalším prostě pracím, protože je to prostě brand, který má nějaký jméno. A v tuto chvíli mám takový pocit, ale nemám ten reálný výsledek zatím. Takže mám jako ten pocit, že jo, zatím na ty lidi reagovali vždycky pozitivně a ty zkušenosti, co ten člověk jako získá, víš, jako, že s jakým rozpočtem můžeš pracovat, a tak, no. OK, Soni, ty jsi byla v jiný vlastně jako fázi, v jiný pozici, nebyla jsi přímo vlastně na té centrále, tak za tebe, když bys měla říct tu zkušenost, co ti to vlastně jako dalo, co by to dalo někomu jinému, když by třeba dělal tu samou činnost, kterou jsi tam dělala jako ty? Jako pro mě to byl počas těch studentských dvob určitě velmi lukrativní job, a protože jsem na sebe nosila brand a ten brand můžu nosit iba brandovaní športovci a Winksky, no dneska už aj SBMáci, vlastně student brand marketeers sa volá ta pozícia. Takže jsem nosila tie šiltovky, tie trika a cítila jsem se v tom tak prémiovo a mám pocit, že ma tak vnímalo aj okolie a vďaka tomu jsem aj získala zaujímavé kontakty v rámci scény v Prahe aj v okolí. Takže myslím si, že toto je to najviac, čo mi to dalo. Okay. A ešte sa mi na tom páčilo, že tým, že ten brand je tak silný a už má dlhoročnú históriu, tak tie podmienky a tie benefity v tej firme boli fakt super. A ani jeden už tam teda nejste. Co bylo za každého z vás důvodem, že ste tu spolupráci ukončili? Tak u mňa to bol ženský kolektív. Ja som si vždycky viac rozumela s chlapcami a nemám ako problém sa baviť s babami, ale tým, že som pracovala čisto v ženskom kolektíve, tak na mňa to bolo moc, lebo ja nie som ten človek, ktorý by nejak holdoval drbom a nie som ani taká tá, čo príde za inou holkou a povie, je zlatičko, čau. A oni to všetky robili a mne to není úplne, mne to je trošku proti srsti, takže nebolo to úplne pre mňa ten ženský kolektív. A už som si odtedy povedala, že ženský kolektív nikdy som sa poučila a dosť ma to posilnilo teda. Takže spíš taková jakoby vztahová věc tam jako hrála roli, nebo ta osobnostní? Vztahová věc, no, jakože celkovo ten kolektiv. A v tu dobu jsem celkom trpela
ale s odstupom času ma to strašne posilnilo a dneska už si veľa vecí nenechám líbiť vlastne v práci, že už si aj dupnem a poviem si, nie, toto si ku mne nebudete dovoľovať a tak. Takže už som teraz trošku ráznejšia, dávam si aj väčší pozor, aby som sa moc neotvárala ľuďom, ktorým úplne nemôžem dôverovať a dosť som sa na tom poučila a vďaka tomu som dneska stokrát silnejšia a som za to veľmi rada, za tieto negatívne veci, čo sa mi stali. Takže se opět potvrzuje, že i taková ta negativní věc potom v čase se ukáže, jakože se měla stát. Přesně tak. Super. U tebe je to Mikey čerstvější, že už vlastně nejsi jako teda v Red Bullu. Co u tebe hrálo roli, že jsi ukončil tu spolupráci s Red Bullem? Tam byly asi dva hlavní důvody. Ten první byl to, že jsme chtěli spolu trávit víc času, protože já jsem byl vlastně v Rakousku, takže jsme táhli vztah na dálku. Já jsem přijížděl tam a zpátky, vlastně musel jsem platit nájem v Rakousku i v Praze. A prostě jako finančně náročný, časově náročný, mentálně náročný, přece jenom přijíždět každý týden tam a zpátky. Jedna cesta Praha-Salzburg trvá prostě 4,5 hodiny, takže prostě to se ti nasčítá za ten měsíc, zase jsi fakt jako unavený potom a není to prostě úplně jako dobrý životní styl, prostě přejíždět autem často, úplně, už mi to trochu hrabalo z toho, takže to je jedna věc. A druhá věc je ta, že ty příležitosti v té značce byly super, já jsem chtěl víc příležitostí, já jsem chtěl konkrétní pozici, chtěl jsem pracovat na jiných věcech a bohužel jsem tu pozici nezískal. A když jsem si uvědomil, že OK, teďka jsem chtěl získat nějakou pozici, tu jsem nezískal a teďka spadnu vlastně zpátky do toho, co jsem dělal teďka poslední dva roky, vlastně budu v tom pokračovat. A spojilo se mi to s tím prvním důvodem, tak jsem si řekl, kašlu na to, prostě pojďme zpátky, jako kdyby být spolu na denní bázi, pomůže to našemu vztahu, já si najdu něco v Praze a půjdu prostě po nové cestě, no. Tak nějak se to spojilo všechno. Mm-hmm. Nebýt toho prvního důvodu, že máš vztah, že jste se sonou spolu, nebo s kýmkoliv, že bys byl vlastně takhle na dálku, myslíš, že i tak by ten druhý důvod byl tak důležitý na to, abys to jako ukončil, nebo bys ještě byl takový jako na vážkách? Tyjo, to je hrozně těžko říct. Já jako... Když se nad tím zamyslím, tak já bych možná, když bychom nebyli spolu, tak bych možná třeba odjel úplně mimo Evropu aj. Třeba. Nevím. Jakože možná bych se koukal úplně po jiných pozicích, že bych možná i do toho Rakouska nejel a zkusil bych třeba, nevím, je do Dubaje třeba, nebo něco. Jako zkusit to, víš, prostě, jako, že ne úplně jako žít, ale prostě někam do zahraničí, jako zase někam úplně jinam. Takže vlastně Sonja je taková tvoje kotva. To ne, to takhle určený. A my se o tom bavíme docela často, o tomhle tématu zrovna, takže... Jako my právě, co se týče vás a toho vztahu právě i na dálku, tak o tom se, přátelé, budeme bavit více v bonusové části, a to se můžete těšit, takže doporučujeme se podívat na Hero Hero. Ale mě to spíš právě zajímalo, když jsi to říkal jako takový dva důvody, tak jestli tohleto, kdyby nebylo, tak bys třeba ještě řekl, OK, tak ještě tomu dám šanci, třeba ty dva roky to zvládnu a třeba potom se dostanu dál, ale Bůh ví, co by bylo. Je to takový, co by kdyby. Jako, když to řeknu takhle, tak jako ten náš vztah, co máme spolu, tak je pro mě nejdůležitější. Takže já tím způsobem vůbec nepřemýšlím, co by kdyby nebo co by bylo. Prostě jsem chtěl udělat co nejlepší pro náš vztah a ta práce je pro mě jako sekundární, jako. Ty tady teďka sbíráš takových bodů. Ale ty jsi mě nahrál, takže... Tak jsi blbej, ne? OK. Dobrá, pojďme od minulosti, pojďme do současnosti. Co teď vlastně každý z vás dělá? U tebe teda víme, že jsi na očku, máš tam x vlastně nějakých jako i pořadů a tak dále. Ty jsi teďka ve fázi hledání. Na co vlastně jako teda třeba teďka jako cílíš, co hledáš, co bys chtěl tak nějak jako ideálně dělat? Jestli už máš něco za sebou. No, tohle totiž vyjde třeba až za měsíc. Jo, OK, tak v tu chvíli už pravděpodobně někde budu asi. Ale já tuhle otázku odpovídám do telefonu nebo po online callech a tak jako každý den. Když se HRisti, náboráři ptají na tohle. Co teďka hledáte? A kde se vidíte? A co vás asi baví? A v čem jste dobrý? Prodejte se, víš? A tak to prostě poslouchám pořád. Jako každý den to takže to mám naučený. Jako teďka docela tak nám to řekni. Takže, ale nebudu říkat to, co říkám náborářům, řeknu to tak, jak jako, bych to řekl asi jako kamarádu. Ano. Ne, jo, škoda. Záleží, co nám nabídne časky. Tak se prodej. Predaj se, no. Já hledám určitě takhle, mám jako ekonomické vzdělání, mám zkušenosti prostě
s marketingovými aktivitami, ať už to jsou jako nějaké aktivace v trzích nebo přímo jako eventy, nebo projektování, nebo vytváření třeba nové identity a tak dál. Takže tomu se říká brand management nebo brand marketing, takže vlastně v této oblasti jako budování značek, vlastně jak je vnímaná ta značka z dlouhodobého pohledu spotřebitelem nebo i třeba jinou firmou. Takže tady tyhle témata mě baví a v tom hledám vlastně jako uplatnění. Ale zjišťuju, že tady tahle pozice, to se jmenuje jako brand manager většinou, tak je v každé firmě trochu uchopená jinak. Někdy to je víc třeba tradeově, to znamená, že musíš fakt jako zodpovídat za portfolio všech produktů, které se prodávají v supermarketech třeba, takže to jsou třeba jogurty nebo nevím, plechovky, to je jedno. A někde to je fakt zaměřený na tu strategii, na to dlouhodobé vnímání té značky, kam se to vyvíjí, co si ty lidi s tím spojují, jaký, víš, jakože jdeš úplně do jako vlastně filozofie a mise celé té značky, která se musí nadefinovat kolikrát, protože vůbec není nadefinovaná v těch firmách a oni hledají specialisty nebo třeba jako experty, který tomu prostě dají nějaký řád, který se bude v dlouhodobém měřítku jako dodržovat a vyvíjet s tím správným způsobem. A máš třeba nějaký směr třeba těch produktů nebo služeb, na který nějak jako víc se upíná, že tímhle tím směrem by si chtěl, nebo ti to je úplně jedno, co je to vlastně jako za produkt, za službu a dělal bys tam vlastně toho brand manažera? Já to mám docela ze široka, ale mám spíš jako no-goes, jako spíš jako vím třeba, že bych nechtěl dělat pro třeba fast foody, nebo Philip Morris třeba cigarety. Přesně, tabákový výrobky bych určitě nechtěl dělat. S alkoholem jsem tak napůl, že asi záleží fakt jako jaký alkohol. Takže tak, jakože mám spíš no-goes, ale kam by mě to třeba jako táhlo, možná třeba jako v budoucnu hodně, jsou jako technologické firmy a klidně i třeba jako blockchainové firmy. To mě jako zajímá hodně, já se o to zajímám ve svém volném čase, na tyhle témata se jako koukám, načítám si to a to by mě v budoucnu bavilo, ale jsem vlastně jako úplně tomu nerozumím, až na takový úrovni, abych to asi mohl dělat, takže bych musel začít někde jako spíš jako na nižší pozici a postupně se tam vypracovat. A ty jsou zároveň špatně placený. A, takže spíš mám také jako průnik různých věcí. Jo, může to být víceméně cokoliv, kromě toho, co jsem zmínil. Okay. Jo, jakože pro mě je důležitý, hodně důležité jako brand fit. To znamená, když se mi líbí ta značka, jak vypadá, jak jako mluví, jaký má potenciál, tak a jsou tam v pohodě lidi, tak je to pro mě kolikrát důležitější, než co to je za obor. Jo, protože máš v každém odvětví máš značky, které se ti líbí a které se ti nelíbí. Takže mě jde spíš jako o tu konkrétní značku, než jako jenom o to odvětví. To jsi mi trošku jako nahrál ještě jako na jednu věc, na kterou se k tomu chci jako zeptat. Protože pokud bys teda narazil na brand, který ty bys teda jako chtěl nějak jako reprezentovat a tak dále, ale nebyly by tam třeba úplně takový jako finanční prostředky, který ty bys si představoval. Protože přece jenom přicházíš z Rakouska, z centrály Red Bullu, tak předpokládám, že asi i tohle už tam hraje nějakou roli, že musíš trošku jako se na to dívat i z toho finančního hlediska. Finance řeším vlastně úplně jako čistě pragmaticky. To prostě... Máš prostě danou nějakou hladinu, pod kterou nejdeš? Jo, mám to tak daný. A někdy, když se mi ta pozice hodně líbí a cítím z toho, že by tam třeba mohly být i dobrý, já nevím, jako nějaký postup, nebo je tam třeba volnost, víš, jako že dostaneš hodně volnost, že nemáš prostě nasekaný věci, co musíš dělat, ale máš tam volnost a je tam prostor pro nějakou kreativitu, protože já fakt jako potřebuji stejně jak tu analytickou, tak tu kreativní čas, že nemůžu být prostě jenom jedno. Tak jsem ochotný trochu slevit. Mm-hmm. A jako pod tu hranici lehce, ale to se většinou neděje, jakože v takových firmách většinou jako kdyby nehledají třeba teďka nebo tak. A to by byly třeba skateové firmy. Jo, kdyby mě třeba jako skateová firma, nějaká světová nabídla, tyjo, dělej, já nevím, třeba brand manažera prostě pro značku, nebudu teďka říkat konkrétní, ale nějakou ale světovou značku třeba, která se mi líbí, tak bych prostě jako to dělal za míň, protože bych to dělal fakt jako s láskou, dělal bych to superově. A to, že jako kdyby skate je, víš co, to je jasný, protože tomu rozumím, koukám na skateový videa každý den úplně a znám prostě všechny ty současné jména, koukáš na ty značky, jakou mají visibilitu a tak. Takže to by mě bavilo hodně a tam bych byl ochotný slevit, ale pak bych byl určitě, pak budu pragmaticky, mám nějakou hranici, protože jsem jako
koukám na to reálně, jaký jsou nabídky na tom trhu a nechci si úplně vymýšlet pozici, co neexistuje. Mm-hmm. A právě se nám tady trošičku oteplilo. A ještě vlastně teda, když říkáš s tou hranicí, nebudu si ptát samozřejmě na tu hranici, pod kterou nejdeš, ale když jsi byl teda v tom Rakousku, byl jsi na centrále Red Bullu a když se třeba někdo dívá, už třeba i v tom Red Bullu je, nebo úplně někde jinde, říká, tyjo, tohle to by mě jako zajímalo. A ty jsi měl to jako období, že jsi musel pendlovat. Měl jsi bydlení tam, měl jsi bydlení vlastně tady. Ty na své pozici, jak jsi tam byl, tak... A jsou to prostě jako rakouský platy. Kolik se tam cca dá třeba takhle vydělat? Když bys neříkal jako přesnou částku, ale třeba pod kterou se to jako nedostávalo měsíčně. To je hrozně těžký říct. Jako v Rakousku máš, tam může prostě jako kuchař v restauraci vydělávat víc jak vrcholový manažer prostě v Praze. Že jo? Takže to máš fakt jako různý. Strašně záleží na těch... Jako jsou tam vyšší standardy, to je jasný. Ale třeba na takové pozici, kterou já jsem tam dělal, tak si myslím, že v Praze vyděláš jako podobně. Že to není až takový rozdíl. Spíš je tam jako víc těch hodně dobře placených prací. Takhle bych to asi řekl. A 13. a 14. plat a bonusy. Jo, tak to je jako ale rakouská záležitost, protože v Rakousku je vlastně jako stanovený jako zákonem, že každý zaměstnanec musí dostávat 13. a 14. plat, což jsou vlastně 13. dostaneš na letní prázdniny, 14. dostaneš na zimní prázdniny a je to tvůj nezdaněný základní plat. Takže keď se to zpriměruje potom na ten měsíc, tak je to určitě lepší než v Čechách. To jo, díky tomuhle benefitu, přesně co to řekla, no. Díky tomuhle benefitu, co zajišťuje vlastně jako rakouská vláda, tak jo. Ale zároveň ty daně, které se platí v Rakousku, tak jsou okolo 50% z tvýho příjmu. Takže ty platíš obrovský daně. Takže na jednu stranu takový jakože lákavý, ale pak tam je docela jako velký zářez. Ale když to jako vezmeš v průměru, tak přece jenom jako to Rakousko je finančně jako zajímavý a proto si možná i do toho šel. Tak tam byl ten brand, ale zároveň si věděl, že to bude zajímavý i finančně. Pro mě to byl finanční skok jako fakt velký oproti Praze, co jsem dělal předtím. Takže tam byla obrovská motivace i finanční. No. A když bychom teda jenom na té tvý pozici dali nějaký jako průměr, nebo rozmezí, jakým se to pohybovalo, tak se pohybovalo 50-100 v tomhletom range. Na mojí pozici? No na mojí pozici to bylo přesně daný. To není no, jako range nějaký. No takhle, já jsem ti tím jako nahrál, že nechci, abys mi říkal přesnou částku, ale jestli v tomhletom range se pohyboval. Jo, tak asi můžu říct nějaký range, který se pohyboval v našem týmu. OK. Jo, tak v našem týmu lidi, co tam začínali, kteří začínali jako nějací, jak se to jmenuje, jako podporovatelé toho týmu, nevím přesně, mi to úplně vypadlo, tak ti začínali třeba, dejme tomu, na nějakých 1700, to bylo jako kdyby stážista, dejme tomu, 1700 měsíčně, hrubý... Euro, jenom připomínáme. Pardon, teda čistýho už. Uh-huh. 1700 čistýho. A v hrubým... Počkej, teď jsem se zamotal. Počkej, takže stážisti měli třeba 1700 čistým a můj manažer mohl mít zhruba 3,5. Tak se to, dámy a pánové, přepočítejte, zvažte, jestli je to pro vás třeba lákavý a ještě směrem k tomu třeba brandu jako Red Bullu. A pokud chcete taky na centrálu do Rakouska, tak začněte makat, asi se to potom vyplatí. Ale když si připočítáš ten 13. a 14. plat, no to už, jsem tam nezapočítal, já jsem počítal dobře, ten měsíční. Takže ještě víc, berme takhle, už takhle je to hezký. OK, dobrá, díky moc. A teďka teda ty, Soni, a tvoje současná práce, protože takhle, když jsme se, já si totiž pamatuju moment, kdy my jsme se viděli na Štvanici, kdy jsi ještě byla v Red Bullu, a začínala si už tak jako právě koketovat s tím, hele, ten Red Bull, já nevím, tohleto, chtěla bych dělat něco jiného. A úplně ses vlastně trošičku jako zahleděla nebo zakoukala do té jako vize právě toho moderátorství, začala si brát takový různý jako lekce, že jo. Nevím, jako vyloženě asi herectví, toho moderování, řečnictví a tak dále. Takže ale tvoje cesta nevedla přímo do Očka, měla jsi tam mezi stanici v The Mac, ale to asi už nechme teda minulostí, spíš nám teda řekni teďka v současnosti, ty a Očko, Soňa v Očku, co všechno vlastně lidi od tebe tam můžou vidět, do čeho všeho zasahuješ a tak dále. OK, takže já mám v Očku dvě také role. Jednak jsem moderátorka,
moderujem Mixer Live, čo je taká živá talk show, kde si voláme rôznych influencerov, umelcov a občas tam nejaké hudobné vystúpenia a tak. A do toho mám vlastnú talk show, ktorá sa volá Oblek Talk, a je to čisto rapový talk, kde si voláme náš Čech aj zo Slovenska. A dávame priestor aj tým úplne najväčším, aj tým stredným menám. Takže bol napríklad u nás Hugo Talks, Gleb, Luka Brasi z tých mladších freshmen a tak. Takže to točíme každých 14 dní. To je teraz taká moja srdcová záležitosť, do ktorej dávam veľa energie. A čo sa týka toho Oblek Talku, tak tam vlastne stojím aj za tým celkovým ako scenárom, tvorbou otázok, zároveň som aj ten človek, ktorý oslovuje tých interpretov. Všetko to dohaduje, bukuje štúdio. No a to je tá vlastne moja druhá pozícia, kedy som part-timeovo na kancli a riešim všetky tieto veci v rámci Oblek, a čo je vlastne čisto rapový hudobný kanál. Pokiaľ ste nevedeli, tak rozhodne sledujte. A, no a zároveň riešim aj ďalšie veci v rámci marketingu Oblek, takže kde budeme na festiákoch, dohadujem rôzne spolupráce a všetko možné. Takže vlastne ja mám taktiež vyštudovanú ekonomku. A som veľmi rada, že v tom očku sa mi to všetko tak nejak spojilo a môžem robiť rôzne veci, ktoré ma bavia, lebo v očku to není úplne presne špecifikované, že si na tejto pozícii a robíš iba toto, ale môžeš si siahnuť na rôzne pozície v rámci tej firmy. Je možný, kdyby si nemiela predtým tú skúsenosť v DMEC, kdyby niekto třeba studoval, tak nejak by cítil, že ho baví třeba moderování, že ho baví muzika, že na to má nějaký vlohy, tak je šance, aby se tenhle člověk dostal už rovnou třeba na ty pozice, jako seš ty? Že bude přímo v tom pořadu moderovat, ať už sám nebo s někým? Já si myslím, že tu největší školu mi dal rekvalifikační kurz, který jsem studovala rok. A bol to rekvalifikačný kurz v Prahe, kde som mala 150 hodín praxe v rádiu, točila som tam nejaké reportáže, takže vyskúšala som si tam úplne všetko, bolo to dosť zamerané na prax, ale zároveň sme prebrali aj veškerú teóriu, ktorá sa týka retoriky, moderovania, práce s informáciami. Takže myslím si, že práve toto bolo to, vďaka čomu som sa do očka dostala. DMEC bola super skúsenosť, určite som tam nabrala taktiež kontakty a rôzne ďalšie skúsenosti, ale myslím si, že to najväčšie gro spočívalo práve v tom kurze moderovania. Že myslím si, že bez toho kurzu by som sa do toho očka nebola dostala. Mm-hmm. Ja totiž som videl třeba, a to nebolo vyložené ako očko, ale když sú iní, takhle nechci říct vyložené ako pořady, spíš ako ja to nazvu ako firmou, mm-hmm, ktorá má potom nejaký pořady nebo tom, nejaký médium. Áno. Tak když tam třeba někdo takhle chce začít jako dělat, tak oni chtějí třeba i poslat nějaký jako video, že jo? Mm-hmm. Hele, natoč něco, ať vidíme, jak to. Něco takového si třeba taky jako musela udělat, nebo už tím, že jsi měla nějakou tu historii, tak tě nějak jako viděli, už byl spíš nějaký pohovor. To jsem musela urobiť, keď jsem se hlásila do DMEC, ale už keď jsem se hlásila do očka, tak tam jsem normálně prešla trojkolovými kamerovými zkouškami. Kolik tam takhle bylo lidí od toho prvního kola? Vieš čo, ja vôbec neviem, ale myslím si, že okolo nejakých 20. S tým, že to boli väčšinou ľudia, ktorých oni priamo oslovili, a boli to dosť veľkí influenceri. Často nad 100 000 followerov na Instagrame a tak. Takže ja keď som sa hlásila a videla som tých pár ľudí, ktorí tam proti mne stoja, tak ja som si vravila, že fú, tak to fakt ako nemám šancu, pretože som si myslela, že pôjdu práve po tých číslach. Ale vo výsledku to klaplo. A napríklad v tom úplne poslednom kole som bola s Andreou Kalousovou, kedy sa rozhodovalo, či ja alebo Andrea, a to už som si myslela, že je jasné, že zoberú Andreu, predsa len proste miska a brutálne známa osobnosť a tak, a nakoniec zobrali mňa, takže tedy som si tak povedala, že je, asi to není iba o tých followeroch, jak to často tak vypadá v dnešnej dobe. OK. Jak třeba často vy natáčíte takhle? Máš to jako každý den, že jsou nějaké jako rozhovory, jak aktuální to je? Protože my třeba teďka, když natáčíme tenhle rozhovor, nebo tenhle ten díl, tuhle epizodu podcastu Switch, tak ta třeba vyjde až jako za měsíc, že máme nějaký věc jakoby přetočený, vydáváme jednou týdně jeden díl, je to trošičku samozřejmě něco jiného, ale u vás, jelikož jedete non-stop ten program, tak každý den máš nějaké jako rozhovory, nebo jsou nějaký, který se třeba natočí a čeká se s nima, jak řešíte třeba aktuálnost? Mm-hmm. Je to sezónne. Takže vlastně nějaké obdobě november, december, január, február byly slabšie, ale už teraz od toho marca už se rozběhá sezóna. A takže už teraz napríklad natáčam približne 3-krát, 4-krát za týždeň, záleží týždeň od týždňa, ale už napríklad potom v tej high sezóne, ktorá začína letom, takže dajme tomu maj až október,
idem ako úplne bomby. Že už niekedy musíme aj vravieť, že už zase trošku klídeček a nemusíme chodiť úplne všade na každú akciu, lebo už to nedávam takedy, že už sú aj napríklad dve akcie za sebou, že bežím tam, potom sa musím premiestniť, natočiť tam. Takže super, ja som za to strašne rada, že tá sezóna je tak nabitá, ale niekedy už je to fakt akože brutál, že natočím za ten týždeň aj 8 videí v rámci tej sezóny. Já jsem se právě jako ptal na to z toho důvodu, že nám se tady občas stalo tím, že se to jako přetáčíme, že třeba za den natočíme i tři klidně ty rozhovory, což už jsme zjistili, že asi jako hrana, tak jestli, když jste jako ve studiu, ne, že bys někde byla na akcích, tak třeba kolik nejvíc jsi měla takhle z nějakých těch jako rozhovorů, vstupů nebo něčeho? V rámci studia vždycky iba jeden. A pak se to prostě tam nastříhá a dává se to nějak různě. Přesně tak. Mixery jsou živé, takže to jde rovno von. A čo sa týka Black Talkov, tak tie predtáčame väčšinou týždeň dopredu. Že potom je týždeň na to spracovanie a potom to ide rovno von. OK, a když si zmínila teda ten mixer, ktorý je teda živie, stal sa nejaký třeba fuck up, že ako třeba ať už teďka za poslední dobu, nebo třeba v začátcích, když si tam jako byla, že si říkala, no tak jako já nevím, jestli tohle to jako chci vůbec dělat, nebo jestli to je ono. Já si teda musím zaklopať, ale našťastie sa mi žiadny fuck up zatiaľ nestal. Cítim sa tam celkom komfortne, že myslím si, že toto bolo zrovna to, čo mi úplne sadlo. Ale musím sa priznať, že mávam také nočné mory občas, že mám ten živák, že som na vecku a že už kričia, lebo oni vždycky odpočítavajú za 3, 2, 1 a už sa ide ako stup. A mne sa sníva, že som na tom vecku a oni kričia za 3, 2 a ja proste bežím z toho vecka a že to nestihnem a že oni ma chcú potom vyhodiť. Tak toto sa mi sníva, že proste strašne bežím a že proste nestihnem a že už je ten živák a ja tam ešte nie som. A pak se v noci takhle probudí, sedne si a řekne, co to bylo, co to bylo. No pěkný, pak normálně se jako probouzí v noci z toho. No. Takovýhle noční můry. A s tímhletím, když teda jasně, jedna věc je, že se jako startuje to natáčení, ale třeba, a říkáš, to by se teda zatím nic nějak nestalo, ale stala se tam obecně někdy situace, že třeba se tam teďka dá nějaký klip nebo něco, ale ještě se jako nedal ten klip tam, už jste si mysleli, že už tam nejste v tom obrazu, nejste tam zvukově, ale ještě tam jako něco zaznělo, co úplně nemělo zaznít. Víš čo, my jsme naštěstí celkom jako taká slušná parta, by som povedala, že se tam nedějí také ty věci, že by to skončilo a někdo tam hned začal nějak nadávat, alebo čo, něčím tam praštil. To se naštěstí u nás nestává, takže ja som žiadny taký extrémny fuck up nezažila. Akurát minule sa nám stalo, že bol nejaký poplach, že niečo niekde začalo, nejaká, my vlastne sme v Mafre, takže veľká budova a v nejakom vyššom patre sa niečo stalo s technikou, neviem, či to tam nejak sa trošku chytilo a začalo to nejak horieť alebo niečo, ale bol proste poplach, že máme všetci okamžite opustiť budovu, ale my sme tú budovu nemohli opustiť, lebo my sme mali živák. Takže ono išla tá vec, že okamžite všetci opustia budovu a všetci proste odchádzali a my sme tam museli ostať a volali na to druhé patro, že ešte 5 minút, lebo my musíme dotočiť ten živák. Takže ono sme sa smiali, že úplne tam plamene všade okolo nás, ale my proste jedeme ten živák. Takže skôr to, takéto veci, že keď je ten živák, tak proste to musí odbehnúť celé, nemôžeš proste odísť. I kdyby to tady hořelo, tak proste dneska sme tady fakt ako úplne nažhavení. OK. Dobrá. Ještě jenom poslední věc teda té práce, protože Mikey zmiňoval na začátku, že teďka jako za poslední dobu i víc mimo tohleto tě můžou lidi vidět na nějakých jako eventech jako moderátorku, že i do tohohle nějakým víc způsobem jako zasahuješ, tak jakou akci třeba bys chtěla ideálně odmoderovat? Já mám velmi ráda také ty lifestyleové akce, takže keď tam je napríklad nejaké rapové vystúpenie, niečo sa deje v skateparku, tak také akce mám najradšej, ale taký môj úplne highlight životný, čo by som chcela dosiahnuť, ja mám teda vysoké ciele, som veľmi ambiciózna, tak ja by som raz chcela moderovať Superstar alebo Československo má talent. S Leošem. Kľudne. Kľudne. OK, no a pokud by tě někdo teda na akci chtěl, aby som odmoderovala, kolik by to stálo? Jaký range? Tak to vždycky záleží od akce. Záleží, či to je celodenná, alebo to je iba na pár hodín. Potom to záleží od prípravy, že či sa musím nejak extrémne na to pripravovať, alebo oni mi pripravia scenár a ja už idem iba podľa nejakých bodov. Zároveň záleží aj pre koľko to je ľudí, ale pohybujem sa nejak medzi 10 až 20 tisíc. OK, takže dámy a pánové, pokud chcete, aby vám Soňa něco odmoderovala, tak si připravte zhruba takovouhle částku podle toho, o co se vlastně bude jako jednat. Takže dobrá, pojďme teda od práce, která vám přináší nejvíc vlastně jako finančních prostředků. No, já jsem se chtěl ještě zeptat, kolik ty si bereš za podcast.
Jo. Tenhle úsměv. Ne, vy to děláte s láskou, že jo, hlavně. Jako v tuhle chvíli, protože samozřejmě hero, tím, že se lidi předplácejí, tak už jako něco generuje, ale všechno jde prakticky do té produkce. Jasně. Jo, a samozřejmě nejenom jako do produkce, protože když řeknu do produkce, tak si lidi představí Jirku, který tamhle sedí. A když byste to spočítali, v tuhle chvíli jako je tam 61, 62 lidí, nevím, jak to bude za ten měsíc. Jo. I kdyby to všechno šlo do Jirky, tak si řeknu, tak to ten Jirka je sakra jako levnej. Tak i ta Jirka to dělá vlastně jako s láskou, ale do produkce jako právě třeba občerstvení, nohy pod stůl, jsme řešili jako takový háčky na kabely, takovýhle všechny věci se jako do toho otáčí zpátky. A ten podcast Switch, ale obecně i jako věci spojený se skatem, když to tak jako vezmu, z mýho pohledu, tak jsou právě něco, jak ty si říkal, ale jsou takový ty jako srdcovky, člověk je tak nějak jako by dělá, ví, že na tom asi jako nezbohatné, že by si za to postavil barák a tak dále, ale je to taková ta jedna věc, kterou si myslím, že je dobrý, když člověk má, který má nějaký vztah, která nemusí právě generovat extra moc peněz, ale splní ti to takový to, že máš takový to něco svoje, takovou tu srdcovku prostě, no. Takže takhle to je. Takže koníček vlastně. No, v tuhle chvíli je to koníček, no. Ale který teda jako tak ale časově. Ano, to, vždycky to trvá, kým se to rozbehne. Já keď si zaberem ty moje moderátorské začátky, tak aj to, čo jsem zarobila v domek, tak to bylo fakt iba, aby som si kúpila nějaké tričko za to, do toho dalšího rozhovoru, aby som mohla trošku mať nějaký svek. Ale to bylo všetko. Takže taky mi to trvalo asi ty 2 roky, kým se mi to nějak rozbehlo. Jak by pravda, že mě se tady moc oblečení nemění, takže pokud by jsem častěji změnil oblečení, tak ještě na Hero. Ne, no je to tak, je to prostě takový jako koníček, který ale tím, ono se to jako nezdá, ale prostě, nebo takhle člověk si řekne, oni si tam sednou, pokecají, zasmějou se, někdy si něco vypijou a tak dále, je to přece jako pohoda. Jako jo, v tu chvíli to je ta pohoda, ale potom přichází to zpracování, je s tím spojený to domlouvání a tak dále, takže je to koníček docela jako náročný, ale baví nás to, doufám, že to baví i vás, že se i vy tady dneska tak nějak jako bavíte. Je to určitě moc příjemné, ale ještě bych k tomu chcela dodat, že tím, že já robím tu moderatorku a nemám nič takto vlastné popri tom, tak vlastně mě osobně to vyhovuje právě, že se nemusím starat o tu postprodukci, že já si to iba natočím a už všetky ty ostatné věci za mě někdo vyřeší. Takže chápem, že toto musí být pracné a někdy. Jako já osobně ne, že bych ty podcasty celý vlastně jako řešil, to právě řeší Jirka, ale pak když jsou třeba věci jako na sociální sítě, reelsy, posty a tak dále, tak to třeba jako děláme thumbnaily, úvodní obrázky a tak dále. A to jsou takový ty věci, které právě jako berou ten čas, protože to jsou taky jako piplačky. Potom jako samozřejmě se furt tak nějak jako opakuje, ale jako nevohčíš to, jo. Ale máte to super udělaný. To děkujeme. Tyjo, Mára Prokeš teďka mluvil o tom jogurtu nebo co, jako tak to byla, tam děkávo, to mě nejlepší dostalo. Nejlepší metafora na dnešní jako dobu, co jsem jako snad slyšel. Jako Mára Prokeš, pokud jste neviděli ještě epizodu s Márou Prokešem, doporučujeme se podívat, protože on by mohl mít sám. No mi to vyskočilo to reelsko a říkám, ale já musím dát celý ten díl, jako fakt se to, máte to pěkně sestříhaný a baví mě to, no. No, tak to děkujeme. A zvete si dobrý lidi teda. Krom nás asi teda tady. No právě, že? Proto jste tady, zveme se dobrý lidi. Klidně i dejte vědět, koho byste tady dalšího chtěli takhle vidět. A třeba i páry. U vás je právě dobrý to, že oba dva jste tak nějakou spojený s tím skateboardingem. A tím se vlastně dostávám asi na takový jako poslední téma v rámci té hlavní části. A to je vlastně jako sponsoring, potažmo spolupráce. Protože v dnešní době i ten sponsoring se dá už dneska jako nazývat spoluprací, jenom se to trošičku jako jinak nazývá. Ty teďka v tuhle chvíli máš, Mikey, jaký sponzory? Mám sponzory FSC a mám sponzora, to jsou desky, Happy Wheels, ty jsou tady vlastně na stole, Thief Trucks, tracky a v tuto chvíli vlastně upřímně nevím, jestli jezdím za Pusher Bearings nebo ne, protože jsme dlouho nebyli v kontaktu, ale mám poslední balení doma, takže jako furt je dávám. A dostávám ještě Kariuma, ale to je tak jako přes vlastně jako předprodej. Distribuce. Ano, distribuce, není to kontakt přímo s něma, ale jako používám ten tag, no, taguje tam. Jezdím jenom Kariuma, ne, jako nejezdím jiný boty. Mm-hmm. Takže tyhle sponzory. Právě tyhle ty sponzory, co tady vyjíma vlastně těch ložisek, tak všechny máš v rámci Amobi distribuce. Přesně tak. Což Amobi distribuce je i partnerem podcastu Switch, což děkujeme. A když budete na Hero, tak budete mít na Amobi i slevu 5%. Ale co vlastně po tobě Amobi distribuce, potažmo Piťu, jako tvůj tým manažer, vlastně chce? Tyjo, my jsme se to nikdy přesně nenadefinovali a já jsem za to vlastně strašně rád, že se jako, že ty věci vyplývají nějak jako sami na povrch, prostě když
jezdíme spolu, prostě si v týdnu zavoláme, jdem jezdit, vytáhne kameru, něco natočíme prostě, nebo na mobil a tak, nebo prostě teďka jedem do Málagy, tak prostě víš co, něco jedeme tam, tam zase vytvoříme content a tak dál. To, že my to nemáme nadefinovaný, je to všechno fakt čistě na, jako řekl bych, až úplně jako přátelské spolupráci. A mě to strašně vyhovuje. Otázka je, jestli to vyhovuje i Pičovi, a to asi jako zjistíme po čase, jestli nám to takhle vyhovuje, jestli i mu to takhle vyhovuje. Ale já jsem úplně jako spokojený takhle. Já nemám vůbec jako na co stěžovat. Prostě víš co, jako, že dostáváš produkty, můžeš skejtovat, máš ty správný lidi, s kterýma můžeš udělat ten content, prostě když je třeba natočit něco, když jsme dělali vlastně jako poslední ambassadors video, social distancing, tak tam si byl ty, tam byl Jirka, víš, jako že prostě crew okolo, lidi šli a i prostě spolu na stejný spot se hecovat. Podle mě ten sponsoring je o tom friendshipu, jako pokud je to dělaný na, víš, jako produktové bázi, tak je to hodně takhle založený a mě to vyhovuje. No a tím, že ty máš vlastně pro model vyloženě UFSC, což je teda australská značka, tak mimo tu produktovou podporu, že dostáváš ty skejty, tak máš teda i finanční? Mám vlastně finanční, no. Za každý jeden prodaný skate mi jde jeden australský dolar. A ty skejty se vlastně distribuují po celém světě. Oni mají distribuci, obrovskou distribuci FSC mají v Indonésii třeba a v Latinské Americe. Fakt jako tam je FSC docela velký. A máš třeba info, jak zrovna ten tvůj promodel třeba jako si lidi kupujou? Vím, klidně to řeknu. Minulý rok se prodalo 200 kusů. Tak to není vůbec špatný. Dostal jsem 200 australských dolarů. Od Steve'a vlastně mi poslal. Tak když tomu připočteš ještě, jakou třeba máš spotřebu na měsíc? V průměru. Samozřejmě je to různý. Dva skejty. Mm. Kdo to může říct? Dobrá, takže to máš takhle teda sponzory, dostáváš produkty, díky tomu, ale že máš promodel, máš i teda finanční prostředky. Je tam i nějaká podpora, když by si třeba vymyslel nějaký projekt, že by ti třeba podpořili i finančně jako distribuce? Zkoušel třeba něco takového si vymyslet? Protože jsi takový marketingově jako zaměřený nějaký akce a to, že bys vymyslel si nějaký svůj projekt. Protože Red Bull je tím jako pověstný, že ty skateři, kteří jsou vyloženě jako v Red Bullu, tak vymýšlej si různý akce, třeba Max, že to asi nejlepší příklad na to tady v České republice, ale jestli i ty, když jsi v tom byl, tak si říkal, tak vidím, jak se to jako dělá, takže bych to aplikoval jako i na sebe a oslovil bych ty svoje sponzory. Já takhle nad tím nepřemýšlím. Jsi spíš jakoby týmovej. Ano, ale spíš prostě jako mně stačí ty basics, abych řekl pravdu, mně stačí prostě udělat pár fotek, natočit něco na Insta, natočit něco, udělat prostě jednou za čas nějaký part. Tohle mě úplně bohatě stačí, úplně jako, že bych vymýšlel projekty, které chci dělat. Přece jenom prostě jako skateboarding není můj jako part-time job. Je to prostě jako radost, kterou dělám ve volném čase. A náhodou se stalo, že mám vlastně jako dobu super podporu a super lidi okolo sebe. Bych řekl, že mám jako štěstí dost tom, ale že bych měl ambice vytvářet úplně jako vlastní projekty nebo tak a dávat si s tím čas. Mě prostě baví ta volnost, ta jednoduchost úplně v tom skateboardingu. Ty základy mě baví prostě furt dokola. A říkáš, jako, že se to tak nějak jako stalo, musel jsi samozřejmě pro to něco udělat, že jo? Ale měl jsi někdy, jako, že jsi šel cíleně za tím, že bys chtěl být jako profík? Já si myslím, že se to stalo celý víc jako symbolicky, než vyloženě, že bych měl nějaký jako mega drive nebo prostě vůbec jako hype nebo prostě jako nějaký background. Jako. Prostě jezdím dlouho na tom skateu. Nikdy jsem nepřestal, vždycky jsem prostě byl jako aktivní, snažil jsem se být aktivní a vyhledávat ty lidi a když mi přišla nabídka na dobrou spolupráci, tak jsem mi skoro vždycky vzal a chtěl jsem být jako kdyby platnej pro sponzora, jakože jsem byl vlastně sponzorovaný skoro vždycky od někoho, že mi skoro vždycky někdo dával nějakou podporu, čehož se jako vážím, ať už to bylo v jakýkoliv firmě a tohle se stalo podle mě tím, že jsem jako jezdil spíš jako dlouho. A s tím, že jsem prostě jako... Mě oslovil Vašek Žalud. Vlastně jako řekl, chceš jezdit za FSC? A já jsem řekl, jasně, chci. Já jsem neměl sponzora na skatey. Nebo vlastně měl jsem sponzora na skatey, ale nebyli jsme tam úplně na stejný úrovni. Nebo na stejný úrovni, to zní hrozně špatně. Nebyli jsme každý na stejný viděli... vlně. No. Tak jo, jsem to chtěl říct, na stejný vlně. Každý jsme trošku vnímali ten brand jinak, každý jsme tu spolupráci vnímali trochu jinak.
a mě šlo hodně o to, abych mohl prostě ty skatey jako používat funkčně a jim šlo spíš o to, to bylo Pangea Board, to byl vlastně jako z Bratislavy takový projekt, super projekt a jim šlo víc možná jako kdyby o tu artovou část toho a já jsem prostě chtěl jenom skateovat a oni chtěli víc dělat jako kdyby artový věci, ať už jako designy na ty skatey nebo i nějaký jako audiovizuální a tak. A mě prostě, já jsem chtěl víc jako ten skate, ten čistý skate. Takže tam jsme v tu chvíli, kdy on mě oslovil, tak jsem začal jezdit za FSI. Pak vlastně, když jsem za nějakou dobu jezdil za FSI, tak mě Piťu vlastně jako řekl, ty bys chtěl mít svůj promodel. A já jsem si řekl, tyjo, tak jako proč ne, že? Tak jako vlastně bych chtěl strašně moc jako mít svoje jméno na skateu, pokud si to někdo koupí a udělá mu ten skate radost, tak jako super, já budu šťastný, on bude šťastný. A pokud se to bude prodávat, tak super, pokud ne, tak prostě jako i tak, děkuju. A vlastně to bylo doprovázený tím social distancing profilem, dost jako napřímo, že prostě tady natočíme video, když to všechno dobře dopadne, tak FSI by ti udělalo první promodel. A tak jsme to nějak jako, ne, že bychom to úplně plánovali společně, ono se to stalo tak jako spíš jako organicky celý, bych řekl, no, že to nebylo úplně jako mega, úplně extrémní překvapení, Piťu se mi vyloženě zeptal, ale jak říkám, já si myslím, že to bylo víc jako symbolický celý. Tak to máme vlastně jako podobný a vidím, že Piťu takhle jako má na lidi vliv, protože já mám vlastně tak jako skate se svým jménem. Jasně. Nenazývám to úplně jako promodel, protože a to vlastně zaznělo třeba i ve skate shopu, když je to promodel, tak by si z něj měl mít prachy, ale já se nevnímám v tuhle chvíli jako někdo, kdo by za to ty prachy měl mít. Spíš jsme to právě brali taky symbolicky, že já co se týče 35, tak jsem v tom od začátku jsem pomáhal s designem a dělal jsem fotky, videa, blablabla. A tím, že je to tak nějak spojený i s tím focením nebo ta prvotní myšlenka té značky, tak Piťu mi to taky nějakým způsobem takhle chtěl jako symbolicky dát, hele, měl by si vlastní skate. Sice je to napsaný jako pro model, absolutně to takhle nevnímám. Vlastně za Soňou tady je takhle. Ale máte na to super promo. Fakt se mi líbí to, jak tam děláš ten vár, vytáhneš vlastně z toho tu animaci, jako fakt pěkně udělaný. Tě. Jo, tam jediný co, jelikož jsem koko, tak jsem to nedal dohromady dřív, ale právě to tak jako symbolicky. A ne z toho titulu, abych jakože mám pro model, ale je to právě potom jako takový ten fajn pocit, protože já vlastně příští rok budu mít 20 let, co skateuju. Takže je to taky jako, že říkáš, jako jo, můžu se to jako očkrtnout, že mám ten skate, ale není to nic, jako, na čem bych jako lpěl. Takže tak. No a ty jsi tady teda ohledně toho sponsoringu hodně často mluvil vlastně jako směrem ke spolupráci a to zase vlastně souvisí i s tebou, protože ty, co se týče vlastně jako spoluprací, tak seš ambasadorkou značky Girls Without Clothes a potom vlastně i CCčko. Ano. To jsou vlastně jediný takhle hlavní brandy, který máš na spolupráci. Přesně tak. Jak vlastně tohle to u tebe funguje? Protože ty jsme se tady, jako, co se týče sponsoringu jako ve skateu, cílem je vlastně skateovat, natáčet, fotit. Tak co je vlastně u tebe, jako u ambasadorky, takový to klíčový, že máš vlastně dělat a co za to potom vlastně dostáváš? Mm-hmm. Tak u toho Girls Without Clothes, tak jsem vlastně tvárou toho brandu. A to znamená, že milujem jich oblečení a nosím ho. Fakt ho jako milujem, nosím ho skoro všade, čo aj Majky môže potvrdiť, že tie strihy a všetko, fakt je to super. No teďka ho nemáš. Teďka ho zrovna nemám, lebo zrovna som si chcela dať dneska toto, ale keď som tu šla ráno, tak som si dala, tak ako to nemohla som si teď Girls Without Clothes, ale zase nosím ich fakt všade a už sa to potom aj opakuje, vieš, tie kusky, už som ich mala teraz vo všetkých Black Talkoch snať. No oni na ní snad aj dělali nejaký míry, ne? Že ťa nejak ako měřili a podľa toho to strihali. To taky a zároveň mám rada na tej značke to, že často na nás fotia tie modely a ja som mala v puberte taký sen, že som hrozne chcela byť modelka, úplne som o tom snívala a tak. Potom som pochopila, keď som už mala nejakých 16-17, že nie som ten typ, že nemám na to ani výšku, nemám na to ani ako typ postavy, ani na to nemám nejaké špeciálne rysy. Extrémne zaujímavé, že som taký ten klasický typ holky, by som povedala. Takže Girls Without Clothes mi vlastne splnili taký ten môj detský sen, že som si minulý rok s nimi zafotila aj na Fuerteventure. Mali sme aj zimné fotenie. Takže toto mám na tom veľmi rada. A čo sa týka toho, ako to funguje, tak mám vždycky na kvartál nejaký budget, za ktorý si beriem oblečenie a za to robím nejaké plnenie na sociálnych sieťach a pokiaľ to všetko splním a ty výstupy sú kvalitné, tak na konci toho kvartálu dostanem aj nejaké finančné ohodnotenie. Uh-huh. A u toho CCC, tam to je nejakým stejným spôsobem, že máš taký nejaký budget a pak z toho môžu byť i finanční prostředky, nebo to je trošku jako jiný, pokud můžeš teda říct. Uh-huh. U toho CCC to byla vlastně moja prvá taká velká spolupráce, kterou jsem mala a držím si ji už snad 2,5 roka. Je to moja velmi oblíbená spolupráce. Je teda čisto barterová,
ale každý mesiac si vyberám jedny boty a jednu kabelku, ktoré vyfotím a popri tom mám ešte 3000 korún na každý mesiac ešte na extra veci, ktoré si vyberiem. Takže ja som, ako Majky hovorí, balíčková kráľovná. Každý mesiac mi chodí strašne moc balíčkov. Všetko to potom otváram a strašne sa z toho teším, takže ono to vychádza na nejakých 5500 korún na mesiac v tom CCC, ako čo sa týka toho bartru. A je to fakt celkom dosť, že občas berem niečo mamine, občas bratovi, občas otcinovi, občas Majkymu, že vlastne to nestíham ani všetko akoby spotrebovať ten budget. Takže tú spoluprácu mám veľmi rada, lebo boty, kabelky, to my holky proste milujeme, že si budeme. A ty máš i nejaký slevový kód tam? Mám tam slevový kód CZ Sonia 10. Tak, si dala promo. Já se na to ptám z toho důvodu, že třeba já v rámci vlastně spolupráce ohledně objektivu Tamron, tak mám taky slovový kód, ze kterého mám potom provizi. Ty tady z těch slovových kódů máš taky provizi? Nemám z toho provizi. Tak si ji zařiď, je to dobrý. Ne, ale to tak mě právě zajímalo, jestli to je třeba na podobném jako principu, jako to mám já. No. Ale je pravda, že ono asi objektiv za 50 tisíc a kabelka, i když kabelky vlastně můžou být taky za 50 tisíc. Ale ne na CCC. No dobře, no. Tak jo. Takže potom ta provize samozřejmě tam trošku to. Majký vlastně má taky svým způsobem provizi, taky si ji máš taky. Já se u toho GVCčka, u toho Girls Without Clothes ještě zeptám, protože přeci jenom už ten název, holky vlastně bez oblečení, tak je to spojený většinou s nějakými jako odhalenějšíma fotkama. Jak to třeba ty, Majký, vnímáš? Myslíš tu značku? No spíš to, když vlastně potom Sonja se fotí odhalenějc, nebo prostě většinou třeba ty podprsenky jsou bez kostic, jsou průhledný, samozřejmě na sociálních sítích to musí většinou zakrytý, i když myslím, že teďka by se to možná mělo i jako nějak měnit, ale potom samozřejmě na webu a tak dále, tak to je bez té cenzury. Tak když jsou takový jako odvážnější fotky, tak jak ty tohle to vlastně jako vnímáš? Jak myslíš? No jak to vnímáš? Ne, já vím, jak to myslíš, ale co si myslíš, že já si myslím o tom? No, jelikož jsi v marketingu a v tomhle prostředí a vnímám tě spíš jako člověka, který, že se na to díváš ze dvou úhlů pohledu. Ok, tak já ti popíšu jenom jeden teda. Jo. Já se koukám na to tak, že pokud to Soniu baví, tak já jsem jako šťastný. Jo, já v tom jako nic velkého nevidím. Já si myslím, že ona má svoji důstojnost a ví přesně, co chce dělat a pokud to jsou prostě pro někoho jako moc odhalený fotky a dotkne se ho, tak je to jejich problém. Pokud, pokud to Soničko jako baví to fotit a je s tím výstupem spokojená a prostě si nějakým způsobem i plní svoje sny, tak prostě já jsem za to šťastný. Já to beru dost jednoduše tohle. Jako. Mm-hmm. Pro mě to není jako, že mě by se to nějak dotklo. Nebo nežádlíš potom jako... Bych, ale na co bych žádal? Jako? No tak může to samozřejmě spoustu kluků jako lákat, když potom vidějí takovýhle fotky. Tak, protože když vidíš fotku, která je třeba jakoby odhalenější, tak si třeba řekneš, hele, tak asi možná by bylo snažší s tou holkou se dát třeba jakoby do řeči. To si pověš? No takhle, ne, já to myslím tak, že... Ona má jenom podprsenku, to jdu za ní kecat. Teda, ne, že má třeba posunutý některý jakoby hranice, než holka, která je třeba jako úplně zahalená. Okay. Že je otevřenější na tu komunikaci a tak dále. Mm-hmm. A láká to víc lidí třeba jako... No takhle, možná se pletu. Nepíšou ti kluci? Jakože občas mi nějaké zprávy posílají, ale... To nevím, či by mi, podle mě by mi jich posílali, i kdyby, že nemám také fotky jo, z GVC. Okay. No, ale právě teďka spíš myslím, když víš, že třeba potom takhle oni píšou, tak jestli říkáš, tyjo, tohle chci, aby bylo jenom pro mě, jako, abych to jenom já viděl, tak jestli ti to trošičku někdy jako ne to, ale nemáš to takhle prostě daný. Spíš Sonja je s tím v pohodě. A hlavně jako já ji nevlastním, takže jak jenom já ji bych viděl. Například nemáme tak vo vzťahu, že bych se zpýtala Majkyho, Majky, a ty jsi s tím v pohodě, že to takto budem fotit? Já za tím budu teďka dva dny přemýšlet, no, protože a pak ti dám vědět. Protože ty když říkáš, když je s tím Sonja v pohodě, tak já jsem s ním, co když se jí ta hranice posune? Ty máme jako kdyby tak silně vytvořenou tu důvěru, že vůbec jako na něčím taky nepřemýšlím. Jo, a hlavně Majky má tak dobře pozná, že ví, že do takého něčeho by som nikdy nešla, takže on jo, ty moje hranice pozná. Z toho to tak jakoby vyznělo, že hele, když je s ním Sonja v pohodě, jsem s ním v pohodě i já. Víš, jakože... No však tak to je, jako no. Jako, a hlavně jako víš co, já jí jako... Víš, jako já ji nemám do toho, co kecat. To je prostě její svobodné rozhodnutí a v tom vztahu je důležitá ta volnost, ta svoboda. Já jsem možná řekl by ne, jakoby kecat, ale jestli to by pak vnitřně, by to jako, tyjo, tak tohle už nevím, jestli úplně chci. Ale jestli tohle to nemáš, OK. Ale vůbec to nemám. Já pokud vidím, že ona je jako spokojená, tak já jsem vlastně jako taky spokojený. Já si myslím, že keby to tak Majky mal, tak by jsme spolu ani neboli.
To potom samozřejmě nejde, no. No a já jsem zrovna taká, že já hodně potřebuju jako slobodu, že nepýtat se toho partnera, že si s tím v pohodě, že toto si dám na seba, alebo že tam idem, že každý jsme sám za seba, že sice tvoríme pár, ale nezasahujeme si nějak extra do nějakých věcí, co ten člověk sám chce. My se jako usměrňujeme v jiných směrech. Nebo jako v jiných rozhodnutích se usměrňujeme, ale jako kdo nafotí jakou fotku, co si dá na sebe, jestli víc nebo míň, a nebo jako jaký typ spolupráce s někým. Jako probereme to, ale nikdy jako nepřesvědčujeme toho druhého, že to je špatně. Spíš se jako podporujeme v tom, jestli to tak cítíš, udělej to, a rozebíráme to z různých úhlů třeba, aby ten druhý získal i toho druhého názor, ale není to tak, že by jeden druhý mu něco vyloženě vyvracel. To úplně nemáme. Jako. Takže spíš to vždycky jakoby probíráte, snažíte se jako... Jako probíráme úhly, to, jo, probíráme to někdy, ale třeba jako zrovna oblečení, nebo jako třeba fotky u GVC, tak to nerozebíráme úplně jako tak, že hele, není tohle moc úplně. Ale Mikey už se dostává do role mojho stylistu, a keď chodím na rozhovory, tak vždycky povím, stylista, pojď, a Mikey nabehne k skrini a rádí mi. No tak to potom značka ideál, že jo. Ty nemusíš tam trávit ten čas, a tak ty jo, co dneska si vezmu. Protože já ji znám a vím vlastně, co chce, takže já ji to musím říct akorát. No. Mě to právě jenom zajímalo tím, že je to právě značka, která už to tak nějak v názvu jakoby má, tak jak to třeba vnímáš ty tohleto, ale když to máš takhle, tak úplně v pohodě. Dobrá, já si myslím, že takhle pro tu hlavní část by to mohlo být vše. Jestli chcete ještě něco takhle vlastně zkázat lidem, tady máte takhle vlastně možnost na závěr, třeba nějaký motto, zkaz, je to na vás. Předplaťte si Hero Hero podcast Switch, abyste se dozvěděli víc. Přesně tak. Tak to jsme ani neměli domluvený. Děkujeme. Dej mi ty prachy. No, počkej, to vyřešíme potom. Každopádně celou dobu tady před námi teda byl Skate, deska vlastně od FSC, Mikeyho Promodel a i Kolečka, jeho sponzora. A o tohle budete moct soutěžit právě na tom Hero Hero. Stačí, když pozorně sledujete vždycky tu epizodu, ať už tu hlavní nebo tu bonusovou, právě na herohero.co/podcast Switch, protože tam většinou se dozvíte odpověď na tu otázku, která tam je. A to všechno se najde na tom Hero Hero. Takže takhle je to vše. Co se týče bonusu, tak tam se můžete těšit právě na věci spojené s Mikeym a se Soňou ohledně jejich jako páru, cestování, plánu do budoucna. A možná i nějaký pikantnosti. Těšíte se? Těšíme se. Už se to rozbehlo, takže jsem zvědavá. Dobrá, já vám děkuju, že jste dorazili. My těž moc děkujeme, Šindy. Díky moc. Děkujeme i vám, že jste koukali, že jste poslouchali. Pokud se vám tato epizoda líbila, tak budeme rádi, když ji podpoříte tady na YouTube lajkem. Můžete napsat jakýkoliv komentář, kritiku, pochvalu, co vás třeba zajímá. A jak jsem říkal, odebírali, nebo říkali vlastně i naši hosté, odebírejte nás na Hero Hero. Takhle to je všechno. Díky moc. Mějte se. Ahoj. Díky, čau. Díky, čau. Nejlepší věc za tebe na chození se skejťákem. Co by to bylo? Že je to sexy. Nevím, jestli to bude úplně to Slovensko, ty hrady. Nebo... Je to vysněné. Je to vysněné. Ten Mikey tam. To vysněné. A pak jsme chvilku nepříjemný, ale zároveň se tomu jako fakt se tomu smějem, protože nám to jako přijde vtipný, že jsme vlastně dementi, víš, jako. Takže ty nejsi úplně taková ta typická žena, že to v sobě drží a potom to bouchne a 3. listopadu v roce 2017. Ale to jo, to držím. Když bych to řekl jako takhle špatně, tak ono to bylo na hraně krize vlastně celý 2 roky trošku. Ale vlastně to jsme si to užívali a bylo to super. Já jsem chtěla Mikeyho poznat a potom Mikey chtěl ten vzťah. Mikey to párkrát zkoušel na toho šéfkuchára, ale ještě musí potrénovat. Určitě Mikey, jakože kdo tam má tu jako kdybych to je hlavou toho vzťahu. Tak. Aha, ok. Jakože ti nikdo ani neodepíše, chce po tobě nápady, pak ti nedá ani vědět, prostě jenom si je tak vyberou a použijou je třeba na svoji kampaň a nenaberou tě a tak. Jako to je fakt halus, že letím, nemá legí, letím já, máma a René, snává jde. Kejte se hezky, chcete ještě něco vzkázat? Na závěr lidem tady na Hero Hero. Děkujeme, že jste si předplatili Hero Hero.